na ty skleníkové plyny až tak velký není. Tady potom je porovnání na různé typy stravy, ne jednotlivé potraviny, jako bylo tady, ale různé druhy stravy. Co je lepší, co je horší. Takže u stravování bez masa a bez mléčných produktů, tak vidíte, že ten poměr je prostě nesrovnatelný. Tohle je prostě běžná smíšená strava. Tohle je strava vegetariánská, bez masa jenom. Takže vidíte, že i když se stravujete vegansky běžně, když byste se nezaměřili na biopotraviny, tak pořád ty dopady jsou menší než u toho stravování s masem a živočišnými produktama. Když to budete mít bio, což je samozřejmě otázka vašich možností, ať už zařizovacích nebo finančních, tak ten rozdíl je ještě větší. Ale v zásadě vzhledem k tomu je to úplně zanedbatelný, jestli budete se zaměřovat na biopotraviny nebo běžný, protože v tomhle to vůbec nehraje roli. U těch vegetariánů vidíte, že tam už je to vlastně jenom půlka toho masožraveckého. Oproti tady tomu obrovskému propadu, když to odpadnou ty sýry a mléční výrobky a vejce. No je to jasný, že někde se musí ty zvířata chovat, něčím se musí krmit, nějak se musí ty potraviny živočišných chladit, že zpracovávat, konzervovat. To většinou nevydrží tak dlouho, takže pořád se to musí chladit nebo mrazit. Tak. Aha, to je to už všechno. Dobře, takže to jsme u konce, nevím, kolik je hodin, aby jsme stíhali ještě další věci. Chtěl jsem tím ukázat, že ne všechno, co na první pohled vypadá tak jako jasně a to, co se vám na první pohled prezentuje, jako že to tak je a že byste si měli dát pozor na tohle a tohle neřešte, takže to většinou tak není. Většinou se ptejte u těch věcí, kde vám neříkají úplně všechno, kde se vám řekne jenom ta část, tak se ptejte, a co je to, a to další. Klaďte si ty otázky a zjišťujte si, pokud se chcete víc zajímat o to životní prostředí, co teda kupujete, kde to kupujete, co to představovalo předtím, ale i to, jestli teda je to živočišná potravina nebo rostlinná potravina, protože ten rozdíl je tam vidět i tak, když se to přiveze, tak pořád je tam větší spotřeba některých částí do toho, než u těch rostlinných potravin. Ukázal jsem vám i některé věci, které se vám neukazují vůbec, ať už teda pěstování zeleniny ve Španělsku, nebo ty farmové chovy, to se zase moc často neobjevuje. Takže si hledejte si informace a nedejte na to, co vám vždycky někdo řekne hnedka jako první informaci, a to spíš hledejte to, co vám neříkají a to, co se někde ztratí a někde se to neobjevuje ve sdělovacích prostředcích. To je zejména jako dnešní měřítko toho, co se k vám dostane, že jo? Přes zprávy, jako najdete v mobilu, že jo, kouknete se, co tam je. A když jste tam naposled četli o španělských sklenících, že zvýšili kapacitu na 1000% jako za poslední 10 let. Asi se to tam nikde neobjeví. Přiveze se to jako čerstvá produkce vyrobenou ve Španělsku. Takže a u těch zvířat to samý. Většinou vám taky neřeknou, že pangasius není mořská ryba a že losos je prostě z klecového velkochovu, což je samo o sobě taky dost divný. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy, tak samozřejmě můžete klást. Dotaz zadu. Jak z toho ven? Zajímá se o to. A tlačit na to, Prakticky jako. Pracuju, někdy spím, no. Jo, a mám nějaké volný čas. Tak. A teď vás zajímá, co třeba ty jídlo jako obecně. No. A zaměřujete se víc na biopotraviny nebo na ty normální? Prakticky, pragmaticky. Všelijak. Tak se třeba zeptejte, proč v tom supermarketu jsou sami dovozový zeleniny a ovoce. Tím na to neodpoví. No, ta Ukrajinka, která tam je, tak... Ne, já jsem nemyslel v obchodě, ta nebude ani vědět, kde mají rajčata, protože ona má na starosti okurky. Ale myslel jsem ten supermarket. No, takhle to tak, že má nějakou pracovní dobu nebo nějakou 20 hodin, nějak musí spát, musí chodit do práce, bývá mu nějaký volný čas, má rodinu a se s tím časem víc zajímá. Jasný. O to, řekněme, zdravotní stravování a tak dále, se s tím časem nějak nakládat, jo. Vím, že jsou různé obchody a další věci, ale jakým způsobem tyto věci optimalizovat tak, jo, aby nějakým způsobem si zdravě přežil, ale zdravě jako žil. Dobře. Ale tak to, že vás to zajímá, to je takový první jako dobrý krok, že jo? Jedna věc celkem jednoduchá je snižování těch živočišných potravin na úkor těch rostlinných, to je jasný, to vychází z toho dobře. A potom si zaměřit na ty místní. Nebo aspoň z toho bližšího okolí. Pořád ještě tam Made in EU je lepší než pohanka z Číny, nebo pšenice z Číny, nebo kukuřice z Jižní Ameriky.
Jo, s těma kručkama. A pokud byste chtěl třeba se i víc zajímat o ten třeba tlak na ty producenty nebo na ty dovozce, tak jsou spotřebitelské skupiny různý, které se na tohle zaměřují. Nevím, kolik jich je jako u nás, ale v Německu třeba je to dost výrazný, takže tam opravdu najdete jako místní potraviny výrazně častěji než u nás. Jo, u nás to cestuje často přes Německo. Když se pivo, zpátky se přivezou jogurty a ta firma, jakoby česká, která koupila tu českou značku, na to dá ty cedulky, že jo. To je prostě to absurdní. Tak na tohle se koukat a začít s tím, co člověk zvládá. Jasný, že člověk na to nemá čas to vychytat všechno, ono to ani nejde. Ale vědět to už je jako docela velká síla, si myslím v tomhle tom. Nekupovat Pangasia, který prostě lítá z Ázie, že jo. To je docela luxus, že jo, když se tady dva zaletí chudák. No, ono to není jednoduchý a není to stejně jednoduchý, jako kdybyste se zeptal, jak mám zjistit, co jsou zdraví potraviny. To je dneska dost jako relativní věc, protože právě tím způsobem zpracování nebo tím, z čeho se co vyrábí, i to, z jakých zemí to sem přijde, o kterých ani nevíme. Jo, podle mě ta bioprodukce z Číny je prostě naprosto neprůhledná. Já tomu prostě nevěřím, ty certifikaci jejich, ani náhodou. Já vám částečně rozumím, jako kdyby o to prostě, když se třeba jak tomto oboru vyznáte, jo, víte co a jak, jo, dát nějaký manuál, ale dát prostě nějaký návod, jakým způsobem člověk opravdu má pár hodin denně času volného, nebo může tomu věnovat, jakým způsobem a na co se má zaměřit, a prostě ten svůj čas optimalizovat, čím než čas není, takže taky člověk si musí dát to svoje peněženě. Jo, takže jestli máte nějaký takový doporučený postup nebo něco, a člověk si v tom najde to svoje, co může tomu dát nebo nemůže, nebo ty okolnosti nebo tomu připustí. Já si myslím, že primárně jsou fakt asi ty informace. Zjistit si to z toho těch potravinách. Těch knížek na to vyšlo několik různých, ať už se to týká těch složek, ale nebo i té produkce. A myslím, že se to vydává čím dál častěji i u nás, že to není až takový problém najít. Jo, takže se zaměřit na to vůbec to zpracování těch potravin, odkud jsou, anebo primárně koukat, odkud se vůbec vozí. Takhle, není na to asi jednoduchý návod, ale ty informace jsou podle mě základ. Bez toho se člověk těžko obejde, že jo. Tohle, až ta situace bude taková, že opravdu můžete věřit té cedulce, že to je čerstvá místní produkce, co zatím nemůžete. Tak, další někdo, nebo dáme pauzu? Děkuju. Všechno jasný každému? Dobře, tak asi bude pauza chvíli teda. Jo? To bude, teďka prosím vás, bude taková pauza, ale jenom tak fakt 5, nejvíc 10 minut. A potom se tady sejdeme a představila bych vám takového všestranného umělce, který bude mít takový menší vstup. Bude vám tady něco hezkého ze sebe ukazovat.